Kvůli administrativním překážkám Ministerstva práce a sociálních věcí bojuje o přežití zavedené sdružení na pomoc handicapovaným v Brně. Jmenuje se Amerfo. Organizace zaměstnává 80 různě postižených lidí, kteří by jinak skončili na sociálních dávkách. Co a jak dělají, uvidíte v reportáži. Na svou činnost získává Amerfo dotace od státu, ale loni podstatná část peněz nepřišla. Důvodem byl byrokratický přístup ministerstva, které organizaci neodpustilo opravenou chybu. Více Ondřej Golis. Já sním o Vánocích bílých, Vánocích, které z dětství znám. Brněnská organizace Amerfo zaměstnává 80 handicapovaných lidí. Začátkem září se pro ně rozhodla uspořádat předčasný vánoční večírek. Nebojí se koronaviru, ale toho, že v prosinci kvůli nicotné chybě nebude existovat. Náš spolek podle zákona o zaměstnanosti zpětně žádá úřad práce o příspěvek na část mest handicapovaných. Loni jsme chybou externí účetní firmy uhradili o několik dnů pozdě peníze na odvodech na sociální zdravotní pojištění. Organizace chybu odhalila a dluh vyrovnala. Ani to jí ale nepomohlo. Podle zákona už nešlo dotace vyplatit. Tím, že jsme o několik dnů později uhradili 150 tisíc korun, tak jsme přišli o více než 2,1 milionu korun. Odvrátit fatální následky mohlo jen Ministerstvo práce a sociálních věcí, které může v podobných případech chybu odpustit. Jeho šéfka Jana Maláčová to ale odmítla. Zákon platí pro všechny, musíme jakoby opravdu objektivně přistupovat ke všem stejně. Děkuju, mějte se na shledanou. Jinými slovy, kvůli chybě, kterou organizace odhalila a bezprostředně poté napravila, možná tito handicapovaní lidé přijdou o práci. Cesta je prach a štěrk a udusaná hlína a šedé čmouhy kreslí do vlasů a z vězných drah máš perk, co kamením se spíná a pírka touhy skří. V léčebně mi zjistili bipolární poruchu, protože jsem na jedné straně měl deprese, na druhé straně jsem chtěl zachraňovat svět dětí v Africe. Takže vlastně nejdřív se zjistila bipolární porucha, začal jsem brát nějaké léky. Byly velice tvrdý, byl jsem furt neustále unavený. Je to především obrovská malátnost, kdy například vám dělá obrovský potíže jenom ze sebe dostat nějakou větu, protože máte pocit, že vám prostě jakoby na rtech leží prostě obrovský závaží. Později, někdy v roce 2011, vlastně došlo k tomu, že už teda se ta situace moje zhoršila a byla diagnostikovaná teda jako ve závažnější onemocnění. Dobrý den. Dobrý den. Se jmenuji a mám tady sjednané přes booking ubytování. Ano, takže pane Vaculíku, a teď na recepci neustále někdo je, je tady non-stop někdo. Telefon na recepci je tady. V 11 hodin večer se hlavní dveře zavírají. Teď na konci září to bude přesně jeden rok, co jsem začal pracovat pro Amerfo. Činnost spolku Amerfo je naprosto výjimečná, protože zaměstnává velký počet duševně nemocných v rámci svého sociálního podniku. Jedná se o největší sociální podnik na Jižní Moravě. Oživili jsme vlastně prostor atomového krytu pod Špilberkem. Teď se snažíme oživit jinou důležitou památku ve městě Brně. To je Franz Kafka Špitál projekt. Z nevyužité nemocnice udělali zážitkový hotel v pokojích se zdravotnickým zařízením. Hosty však táhnou také nízké ceny. Naši hosté se můžou ubytovat na bývalém operačním sále, dále v běžných pokojích pro nemocné, které jsme tady obnovili. Oh.
Teďka momentálně opaluju nátěr z starého okna. To jsou okna tady ze špitálu France Kafky, vlastně jsou to původní okna. Jsem tady od února vlastně, takže nastartuje mašinu. Probíhá to s tím způsobem, že se mandujou buď deky, nebo prosedla, nebo polštáře, jo? Co je prostě potřeba, no? Ve Franz Kafkách špitál máme téměř 30 zaměstnanců na hlavní pracovní poměr na miniaturních úvazcích, kteří zajišťují běžný provoz. A jaká je teda vaše diagnóza? No, sebestav úzkosti třeba, takhle, no, deprese. Mám trošku jiný vnímání možná než ostatní lidi a je pro mě těžší nějakým způsobem fungovat jak normální člověk, ale snažím se s tím nějak bojovat. No. Prostě do té práce chodím na půl úvazku, protože bych asi třeba víc hodin, třeba jako 8 hodin nebo 12, bych nejspíš nezvládl. A takhle mám nějaké povinnosti a třeba někdo přijde, jo, to je v pohodě, že vás někdo pochválí nebo takhle, že si něco splním. Je ta práce vidět za váma, to je důležitý. Podle ministerstva nemůže Amerfo dostat pardon, protože neuvedlo žádný vážný důvod svého pochybení. Tohle jsou starší rozhodnutí úřadu Jany Maláčové, která v jiných případech pozdní zaplacení odvodů promíjí. Firmám třeba stačilo napsat, že se s platbami zpozdili kvůli špatně zadanému účtu, náročnému období během Vánoc nebo běžné nemoci. Případ už řeší kancelář ombudsmana. Zajímá je, jestli ministerstvo měří všem stejně. Proč jste tedy v některých případech tu nicotnou chybu odpustili a zrovna tomu Amerfu to nechcete odpustit? Děkuju. Jo, nedávejme. Mě to velmi mrzí, nicméně my musíme skutečně postupovat podle zákona ke všem stejně. A kdyby to jenom trošku šlo, my jsme se snažili opravdu nějakým způsobem prostě dít pánům stříc, ale skutečně to není možné, bylo by to diskriminační ke všem ostatním. Amerfu kvůli tomu také hrozí, že bude muset zavřít muzeum v bývalém nacistickém bunkru pod hradem Špilberg. Tady zaměstnává 12 handicapovaných průvodců. Rozhlasová ústředna. Tady jsou za průhledy dveře od cel smrti z káznice na Cejlu. Já jsem ztratil zrak postupně, protože mám pigmentaci sitnice. Handicap tady vůbec nevadil, protože Amerfo tady zaměstnává jenom zdravotně postižené osoby. Tak, tady jsme v tunelu B. Aby vůbec přežila, musela si společnost Amerfo kvůli výpadku dotací vzít komerční půjčku. Začala pandemie. V té chvíli my jsme se ocitli zcela bez prostředků, protože všechny naše příjmy plynuly z turismu, protože provozuje muzeum a zážitkový pobyt, hostel. Amerfu pomohl i brněnský magistrát, vedený koalicí ODS, KDU, ČSL, Piráty a sociální demokracií. Zastupitelstvo schválilo vlastně mimořádnou dotaci ve výši 1 000 000 korun právě pro tuto organizaci v kontextu toho, že nechceme, aby Amerfo skončilo. Přístup paní ministryně Maláčové a celého ministerstva mě v tomto případě přijde tvrdý, nepřiměřený. Dotace od města sice spolku pomohla, i tak ale bojuje o přežití. Kvůli chybějícím 2 000 000 se s ministerstvem soudí. Je to tak diskriminační, tak protiprávní postup. To ministerstvo musí rozhodovat ve všech případech stejným způsobem. Od chvíle, co se začala bránit, se v organizaci střídá jedna kontrola za druhou. Do dnešního dne jich do Amerfa dorazilo 10. Skoro všechny už trvají několik měsíců. Přišly přepadové kontroly, 3x z hygieny, 2x z úřadu práce. Pak jsem zjistil, že je to proto, že ministerstvo práce si vyžádalo tuto kontrolu. Kontroly neiniciovalo ministerstvo, ale byly zahájeny na základě obdržených podnětů. Jedná se o standardní postup, kdy státní orgán plní své zákonné povinnosti vyplývající z příslušných ustanovení správního řádu. Kontroly dosud žádné pochybení neodhalily. Bojíte se, že desítky handicapovaných přijdou o práci? Tak, pane redaktore, uháněli se celou dobu tiskové oddělení, já vám řeknu dvě věty k tomu.
MPSV musí úplně ve všech případech postupovat podle zákona a musí úplně ve všech případech postupovat ke všem stejně. A to všechno, co k tomu řeknu. Kdybych tady o tuhle práci přišel, tak pochybuju, že najdu něco jiného nebo uplatnit někde jinde. Prostě jako každý člověk potřebuje nějakou práci prostě, když chce nějakým způsobem žít nějakým smysluplným životem. Bojíte se, že o tu práci přijdete? Víte, já nechám vám všechno na božím plánu, takže jakoby prostě, jak jsem v té práci lehko přišel, tak stejně tak o ní můžu přijít prostě, ale věřím tomu, že to dopadne dobře.